Takže čau lidi, jsem Petr a já vás vydám u druhého videa na mém kanále. A dneska budem točit challenge, že prostě budeme hádat hráče a pokud ho neuhodnem, tak si ho musíme koupit pack opener bez ohledu na to, jaké je drahý, a když na něj nebudeme mít, tak si na něj vyšetříme. Tak jdem na to. Angry, no, play, výborně. Ale my chceme něco jiného, my chceme Blue Area. Tak. Dáme to. No, tak. Jdem na to. Budeme hádat bez odhaleného obrázku. Tak zkusíme třeba, ať si potvrdíme, že to není Premier League, tak zkusíme třeba Haalanda. Ano, takže vidíme, že Premier League to není opravdu. Ten hráč je starší a má větší číslo. Tak chci zkusit třeba to Krose. Aha, je to La Liga a je mladší. Co má za číslo? Kimmich. Lewandowski už je starší. Tomu je 35 vlastně. A přemýšlím. Nemůže to být Kimmich, ale mohl by to být... Není to Real Madrid. Ty krása. Kolik je třeba Gundoganovi? Jenom tak, aby jsme si potvrdili ten věk. Je to... Oblaka třeba zkusme. Je to jen Oblak. Dobře, no. No tak teda... Jdem, no. Jdem na dalšího, no. Tentokrát budem hádat se siluetou. Je to přijde jako Ciro Immobile. A je to Ciro Immobile, ono vám to opravdu strašně poví tohleto. Tak, jdem zase bez siluety, tak zkusíme tentokrát, tak zkusíme zase toho Haalanda, ať si potvrdíme, že to není Premier League. A ono to je Premier League. No ale jaký tým? Zkusíme Rashforda. Vím, ale tomu je 25, ježišmarja. Ty kráso, 23letý a já jsem debil, protože že já tam mám forwarda pořád, takže musíme zkusit midfieldera. Co takový Martial? A já jsem pořád debil, to je pořád brano jako forward, já myslím, že to je jako midfielder tohleto. A ten je ještě starší, ty kráso. Ten věk to je fakt strašná svině, to já fakt nevím ten věk těch fotbalistů z většiny. Není to, zkusíme Němce nějakýho. Němec není v Premier League, sakra. Co Saliba je defender, ale je to defender, ty krása. Ale není to ani Manchester kluby, ani Arsenal. Tak zkusíme Newcastle. Kdo tam je? Tam je možná Kieran Trippier zkusíme. Doha je, tak ten je starý, tak. Kieran Trippier. Doha je, zkusíme z Liverpoolu. Jaký midfielder je v Liverpoolu? Ty kráso, já nevím. Já nevím, jaký midfielder je v Liverpoolu. Zkusíme nám schválně Konateho, ať si potvrdíme, že to není ani ten Liverpool. Doha je. Tak to fakt. Z Aston Villa. Ten si myslím, že je starší, ale ať si potvrdíme, že to není ani Aston Villa. Ty kráso, co je mezi Aston Villou a tím a Liverpoolem.
Premier League. Minulou sezonu, co bylo. Zkusíme, já nevím, Tottenham. Dyer je obránce? Jo, Dyer je defender. Je to Tottenham. Pedro Porro, prosím. Tak sorry, tebe kamaráde neznám. Jo, tak to by bylo pro dnešek všechno. Tak zatím. Čau. Budu vám samozřejmě ale natáčet ještě... Tady mělo video končit, ale budu vám natáčet i to šetření na toho Pora. Tak čau. A teďko hned to.